Bývalý tanečník, komik, herec a vášnivý rybář Richard Genzer je důkazem toho, že muž nemusí být žádný Adonis, aby uspěl u žen. Genia je nekonečnou studnicí humoru, navíc dokáže být otevřeně sebekritický. Richard Genzer si nedělá téměř z ničeho těžkou hlavu a mnohdy je chutným soustem bulvárních novinářů. Není se čemu divit. Občas totiž navzdory svému věku vyvádí klukoviny, jindy na sebe prozradí obří finanční průšvih, svádí neznámé krásky, nebo si stýská, když ho opouští některá z milenek, zatímco ještě nedávno byl ženatý s Lindou Finkovou, s níž má dvě děti. Richard měl štěstí. Nejprve ho velice proslavil pořad Tele Tele, pak se jedním z nejpopulárnějších pořadů své doby stala Partička. Ondřej Sokol, Michal Suchánek, Igor Chmela a právě Richard Genzer se vyhřívali na výsluní a bourali rekordy sledovanosti. Spolu s rozmachem sociálních sítí se pánové rozhodli pro šílenou sázku. Richard, co by bývalý tanečník fanouškům slíbil, že pokud bude mít facebooková stránka Partičky 100 000 fanoušků, zatančí uteče. Sám nejspíš netušil, že to bude muset doopravdy udělat. Fanoušků přibývalo jako hub po dešti, až jich bylo skutečně 100 000. Stud Genzer odhazovat nemusel, ten totiž nevlastní. A tak jednoho podzimního dne vběhl na Rušnou ulici, která vede ke Staroměstskému náměstí v Praze, a jako slíbená tyč mu posloužila dopravní značka. Ale pozor, tančil pouze ve slipech. Nechápavé pohledy kolem jdoucích doplnil huronský smích Michala Suchánka, jenže zastával funkci DJe i kameramana. Video tehdy obletělo celou republiku. Richard se umí pořádně odvázat a to, že má rád společnost a s chutí si dopřeje alkoholu více než je zdrávo, se všeobecně ví. Jenomže čeho je moc, toho je příliš. A ani dlouholeté manželství a společné děti nedokázali Lindu Finkovou přesvědčit, aby s rozverným komikem, který je známý z mnoha televizních pořadů, dál zůstávala. V poslední době se to stupňovalo a často nepřišel domů. Tím ten vztah úplně pohřbil. Linda už to nechtěla dál tolerovat. Řekl před 10 lety zdroj blízký manželům. Linda, známá muzikálová zpěvačka a pedagožka, k Richardovým excesům už ani nemohla najít ta správná slova. Byť má jindy skvělou vyřídilku. Když se kouknete na jeho alkoholové večírky, víte co, já k tomu víc říkat nebudu, řekla tehdy stroze na webu Super.cz. Záhy se navíc provalilo, že Genzer začal žít s milenkou Markétou Jiránkovou. Tato kauza plnila titulní stránky novin několik dlouhých měsíců a pralo se špinavé prádlo na veřejnosti. Dnes už je naštěstí klid. Vztah se speciální pedagožkou Markétou připomínal jízdu na horské dráze. Nešťastné krize střídaly šťastné návraty, avšak těžko říct, co se za dveřmi jejich pronajatého domu, kde žili s Markétinými dcerami a jeden čas i s dcerou Richarda, ve skutečnosti událo. Po 6 letech ale Markéta bouchla do stolu a došlo k definitivnímu rozchodu, přestože stále ženatý Genzer Jiránkovou žádal o ruku. Ta řekla ano, avšak skončilo to fiaskem, ještě předtím, než se Genzer vůbec stihlo odhodlat k rozvodu. Do třetice je dnes večer naším hostem showman, herec, bavič, ale taky tanečník Richard Genzer. Čau, Genio. Ahoj. Jsi na to opravdu vohák teda. Že já tě sleduju, jak jsi můj vzor jako ve všem. Jo. By se dalo říct, tak jsem si vzal taky sako jako. Ano, no to jsem rád. Já jsem si vzal sako kvůli tomu, že mi prodali malý triko, víš? Takže jsem si... tak ano. Mám sako Tommy tlustý. Ano. No ale pozor, jako musím říct, že ty taky poměrně měníš, jako... Já nevím, jestli všichni víte, že Genia je původně tanečník. Nikdy jsem se tě na to nezeptal, co tě to napadlo, že jsi chtěl být tanečník, to je zase tak normální to... Normální to není, jako,
chlapi si vybírají jako jinou práci. Takže, jako, a co tě na tom tak? Já bych ještě předtím, že vždycky, když se mě někdo zeptá, no. A úplně stejně jako ty, no. Ty jsi prý tanečník. Já jsem ještě neviděl nikoho, kdo by se mě zeptal vážně, ale ty jsi tanečník, jo? Vždycky to vyvolá jako úsměv. Já, no, co to, tě to popadlo? Jako... Ale já, takhle, no? Já mám... Já jsem mohl být fotbalista. Cože jsi? Fotbalista jsem mohl být. Taková věc s balónem. No je, nevím. Protože táta byl fotbalový trenér. Aha. A máma byla švadlena. Ano. A já jsem tanečník. Takže jako asi někdo zoufalý u televize. Fotbalový trenér, švadlena a dítě malý. Říká, že já budu tanečník. Jo. Takže takhle to jako není. Ale napadlo mě to tak, že já jsem hrál u toho fotbal a ještě jsem tancoval. Jo, takhle. Jako, a pak jsem si měl vybrat, v 9. třídě jsem si měl vybrat. Co chceš dělat? Co chci dělat, že jo. Takže táta můj, že byl fotbalový trenér, on dělal na svazu, na ČSTV tenkrát, tak se mě zeptal, říká, tak co, kam chceš jít? Sparta, Dukla, kam mám zavolat? Sparta, Dukla, Bohemka, Slavie. Já. Prosím? Cože? Že bych šel na konzervatoř. Ježíš, máme doma Buzíka. No počkej, ale teď si vem ten druhý den, no. Když on přišel do té práce, no. Tam se vždyť tak co kluk, kam půjde do Sparty, na Duklu, na Bohemku? Jak mu muselo být? No jasně, no. Takže já jsem si potom vybral, jakoby, vybral jsem si jako to tancování, že jsem tancoval od mala ve folklorním souboru a hlavně dneska jsem vlastně rád, že jsem přišel na to, nebo když už jsem jako na té konzervatoři byl, že je furt lepší, jo, jakoby, když jdete jako na konzervatoř, no. Když jsi fotbalistou, že je lepší se sprchovat tyhle s erbovou než s řepkou. Tady už bych to spíš pochopil, i když kolik ti bylo, když jsi šel na to tancování? Kolik ti bylo? Ale v 9. Já jsem šel o rok pozdějiš. Kam jsi šel? Na školu. Já jsem šel od 7 let až. Ne, že bych byl blbej, ale měl velkou hlavu a... Do základky jsi šel později. Já to musím spočítat. No, příští rok mi bude 50, no. Takže jsem, šel jsem prostě jako normálně, jako teď to nespočítám. Dobře. Protože na konzervatoři nemáš matematiku, rozumíš? Jo, jasně. 15, 16. Takže ti bylo 14. Takže jsem šel. No. Cože? 15, 16 říká tady. Říká, když... Tak nějak, ale já jsem taky šla 15, 16. A vy jste tam chodila do školy s Geňou? Ne. To tam nemohli, nebylo na světě. No proto se tomu divím. No jasně, no, já jsem začal, já jsem tam... Mě to říkej. Ne, jak jste se povídali o tom filmu, jak jsem tak jako znejistil. No ne, tak jsem tam jako, tak jsem tam šel, ale já jsem nedělal balet jako. A co jsi dělal? Já jsem dělal lidovej tanec. Jo, ta, to se učí. To se učí, jako mi koukáš jak na nějaký, jak kdybych přišel z pomocný školy. Je to normálně konzervatoř, ale jednou za 4 roky se otvíral obor lidovej tanec. No to já, jak to mám vědět? Já jsem se, já myslel, že si rovnou dostal piškoty, ale... 15. A to jsme měli taky. Jdeš dělat lidový tanec, ale máš tam taky balet, takže taky máš, měl jsi, co piškoty, měl jsi na sobě někdy baletního šuspíka? Baletního šuspíka? No máš, aby to mělo tvár, tak musí tak, jako, takový šuspík, je to něco jako tanga. A když si ho nandáš, poslouchej, když si ho nandáš, tak je to pocit, jako když skočíš ze 2 metrů, rozkroč mu na prádelní šňůr. Proto ty baletáci mají tady ten výraz. A ty, když jsi šel na tu školu, tak jsi to nevěděl, že ti nasadějí tohle. Ne, že tě takhle posedlají s prominutím, jo? Ano, ale to byla novinka. Já měl na nohách krpce a tancoval jsem valašský tance. Ten folklor. Takhle folklor. No a najednou jsem musel jako balet, že jo, dělat. Protože balet to je jakoby základ všeho, jako když muzikanti hrají vstupnice. Hned v prvním ročníku. Jo, jasně. Takhle, a to jsi dopředu nevěděl. To jsem nevěděl, takže 1. září a hned dostaneš tohleto. Ano. Pozor, tato škola je na 4 roky. A pozor, tenkrát ještě byly pracovní soboty. No tak to je, a takže máš tyhle ty a ještě máš samozřejmě, že děláš ten balet, tak musíš mít, tak máš punčocháče na sobě. Takovej ten celotrikot, takový ten celo, ne? No takový puto a tílko. Ano. A pak máš ty piškoty a opravdu to nemá jako s úctou heterosexuála vůbec nic společného. Tady to oblečení, jo. Ano. No. A já mám vůbec takovýhle věci, protože my třeba chodíme s Lukákem, chodíme na Badminton. Ano. Že taky vyloženě jako heterosport a... Ano.
Ale my tam jako chodíme a pak jsme to jeli, jsme jeli taxikem a říkám, jak jsme telefonovali, hele, tak jdeme na ten Birmingham, jasně. A Fred se takhle otočil a říkám, chodíte na Birmingham, jo, ten taxik. Říkám, no, tak od té doby tomu říkám, že chodíme na kickbox. Sami jste byli. No, takže takhle. Krycí jméno jste to udali. Kickbox. Kickbox, ano. No ale nicméně jsi tu školu absolvoval, ne? Já jsem ji absolvoval. Ale čím jsi absolvoval? Co jsi musel zatím? Já jsem absolvoval slovanskýma tancema. Pěkný to bylo. A já jsem tam, jak jsem jako byl, jako, tak ne, jako šprt, ale šlo mi to. Ano. Tak jsem byl i vyhlášen jako nejlepším studentem za taneční oddělení. Toho ročníku? Ty si myslíš, že tady mluvíš s nějakým blbcem a on nejlepší studentem? A dostal jsem tenkrát v Macherhausu, jako dům umělců, tak jsem dostal knihu o Praze. Knihu o Praze O Praze jsem dostal. No. No. No jo, no tak... V 86. se dávali jenom knihy, že jo, tak jako... No jasně. Čili to si maturoval, aby jsme to měli ano, tak to jako... Ano, to jsem odmaturoval. Maturoval ze slovanských tanců ano. A ty si udělal jako... Ty jsem, to jsem, ano, to jsem jako neudělal a ještě jsem maturoval, ještě jsme měli, tam nebyla matika, fyzika, nic, tak jsem absolvoval a já maturoval. Z češtiny, ano. Z ruštiny, no. Z dějin umění a z teorie tance. No krásně. No tak ty jsi vzdělaný člověk. No, já to mě já ti říkám, jako no. Já vím. Ale pozor, musel jsi být opravdu dobrý, protože, a to už si možná některý diváci pamatujou, jsi byl, dalo by se říct, klíčovým tanečníkem tenkrát velmi slavný skupiny UNO, taneční, ano, ano, ano. Je to pravda? Občas, když jdou nějaký ty starý archivní záznamy, já to radši říkám dopředu, protože by tě nikdo nepoznal. Jo? Tak to taky už bude asi černobílý. Takový vykulenej, černobílý je to jenom, vykulenej dlouhovlasej, takovej, že jo, štíhlej, tak to je genia. Jo, ale to se tam, když ses tam dostal, tak si musel být dobrý, protože... Já jsem šel po té maturitě, jsem šel na vojnu ještě na 2 roky. Ano. Do armádního uměleckého souboru tancovat a tam odsaď jsem se seznámil s klukama z UNA, který už to zakládali, a když jsem šel z vojny, jak se mě potom jakoby tam vzali. A co se v UNU tancuje? Kozáček nebo co? V UNU se tancovali moderní. Ne v UNU, já myslím vlastně jo, v Auzu. Pozor, to mě, ježi, to... Co jsi tancoval v Auzu? No poslouchej, co já jsem dělal kosmonauta. Jo? Že my jsme jezdili po těch posádkách, když těm Rusům, kteří samozřejmě pískali, kteří chtěli akorát vidět holky v sukních, tyve, že jo, protože tam byli zavřený v těch Milovicích. No. Ale to jsem nikde neřekl nikde. No, říkej. Já jsem tancoval Lenina. Já ti přísahám. Ty jsi tancoval... Já jsem tancoval Lenina. Prosím tě. Šlo mi to. Já si neumím představit, jako... To byla taková jakoby revoluce a popadaný lidi. No. Jakoby já jsem... A ty jsi jako, na špičkách. Já jsem z té hromady jako první jako vstal. Jo. A že jsem ten vůdce, udělali jsme takový šíp a já jsem šel, aby byl Lenin v programu, ten Lenin Richard Genze. Jo? A ty jsi byl... Ne, to byl jako mladý Lenin. Mladej, bez fousů. Vlasatej. Na vojně vlasatej, ty jsi byl zase na vojně? On byl na vojně. Po rozchodu Genia rychle rozptýlil své myšlenky na filmovém festivalu v Karlových Varech, kde na jednom večírku vystřídal rovnou 4x dámskou společnost. Jen jedna ale postoupila do finále. Brunetka již si na akci přivedla, s ním odjela na hotel a není těžké domyslet si, co všechno se tam mohlo odehrát. Ostatně to nebylo poprvé, co byl přistižen s ženou, jak se oddávají něžnostem. Záhy se ale seznámil s Pavlou Kalinovou a zdálo se, že neskrotného Geniu přece jen trochu skrotila. Pavla je moc krásná a já pořád nechápu, jak takový idiot jako já měl takové štěstí, že jsem jí potkal a ona se do mě zamilovala. Uvedl kdysi Problesk. Jsem šťastný tak jako už dlouho ne, dodal. Jenže po 2 letech se láska jako trám změnila v pravý opak a Kalinová Gensra opustila. Odešla. Stýská se mi a moc jí miluju. A to je všechno, co k tomu řeknu. Fňukal Richard v pořadu Showtime. Moc si přál, aby se k němu Pavla vrátila a chmury zaháněl v těžké covidové době nejen výrobou palačinek v přístavu v Píšťanech, ale také alkoholem. Nakonec Genzer svou lásku přemluvil a Kalinová mu dala druhou šanci. Ani tu přitom komik neproměnil v happy end a přítelkyně ho opustila podruhé. Ženy mají rády jistoty a mnohdy se to týká také finančních záležitostí, což s Geniou nebude patřit k nejsnadnějším tématům k diskuzi. Richard má totiž za sebou několik finančních skandálů a bohužel i o mnoho milionů přišel.